Tak, dobrý den, slyšíme se. Že co? Dobrý den, super. Jmenuji se Honza Klasnička a připravil jsem si pro vás prezentaci. Ti, co nevidíte zezadu, můžete si možná sednout i tady, než ti ostatní přijdu z toho workshopu. Připravil jsem si pro vás prezentaci na téma zvyšování kavezního poměru. Otázka na úvod. Kdo z vás už má asi nějaký web nebo e-shop, který mu na internetu vydělává? Zkuste zvednout aspoň ruku. Super, perfektní. A kdo z vás už se zabýval vlastně nějakým myšlením nad tím, že by si zvyšoval konverzní poměr, nebo už to zkoušel? Super, tak aspoň pár lidí. Nejprve bych se chtěl zamyslet nad tím, jak je vůbec zvyšování konverzního poměru vnímáno u nás v České republice. Spoustu lidí to bere tak, že když je něco špatně nebo jim něco nefunguje, tak prostě jednoduše zvýšíme návštěvnost, protože vyděláme více, že? Jenže nevědomuji si už ten fakt, že můžou pracovat na těch vlastních stránkách, a když oni udělají nějaké změny na té stránce, tak jim to dokáže vydělat daleko více peněz. Ukážeme si potom některé příklady. Zde se mi nejvíce líbí asi z těch mýtů a domněnek, které jsem sepisoval vždycky z různých schůzek s klientů, tak moje nejoblíbenější, něco je špatně, musíme přilákat více návštěvníků a bude to super. Jo, protože vůbec nepracuju s tou myšlenkou, že chyba by mohla být na její straně. Velice dobré je potom vše, to je úplně jedno, jako to má barvu nebo to má text. Jo, zase si ti lidé neuvědomí vůbec, jaké mají možnosti nebo s čím můžou pracovat. Ukážeme si potom dále. Zde je druhá stránka těch mýtů a domněnek. Nejvíce se mi zde líbí, tohle přece musí vidět. My když pracujeme s nějakým e-shopem nebo webem, tak vlastně postupem času si vytváříme profesionální slepotu. Takže nevidíme nějaké úpravy. Setkal jsem se s klientem, který řekl, ano, my jsme tady přidali novou funkci a tady máme nový banner. Tak automaticky předpokládá, že ti lidi si to všimnou a budeme na to klikat, a když to potom začal měřit, tak zjistil, že to vůbec nefunguje. A začal uvažovat nad tím, proč. Proč když to tam přece musí vidět, že to tam je nové. Jo, spousta lidí neuvažuje nad tím, kde to umístit, jak s tím vlastně pracovat, nebo jaké jsou celkové ty možnosti. Když si ukážeme tu poslední stránku, tak tady je další menice oblíbených. A kdo řekl, že ten košík musí být vpravo nahoře? Zase klient, který uvažoval nad tím, že chce se odlišit od konkurence, chce být něčím inovativní, tak ano, změní si vlastně umístění košíku. Dal ho do stříslopcového layoutu, ho dal do pravého vlastně pole uprostřed, kde by ho ten návštěvník vůbec nečekal. Tím pádem nutí ty návštěvníky toho jeho e-shopu přemýšlet nad tím, kde ten vůbec košík je a jakým způsobem oni s tím můžou pracovat. Obecně, když se lidé snaží vytvořit nějakou inovaci, tak to dopadá tak, že většinou si ublíží. Jiný klient, když vy jste vlastně vkládáte zboží do košíku, tak jsem vám zobrazoval okno, že to zboží jste vložili do košíku. On udělal takový upgrade, že když jste zmáčkli potvrzovací okno, tak vám to zobrazilo jak kdyby nějakou specializovanou nabídku. Takže tam byl v podstatě dvojitý mezikrok. Přitom to šlo být kdyby obejít jedním mezikrokem a on takhle jak kdyby otravoval ty uživatele, oni mu odcházeli vždycky po tom vložení buď prvního nebo druhého kusu zboží do toho košíku, tak odcházeli pryč, že vlastně nabavilo klikat na víckrát. Co je to ergonomie nebo použitelnost webu? Vůbec jak nad tím uvažovat? Je to vlastně, my se máme snažit projíždět weby tak, aby to procházení toho webu bylo co nejvíce intuitivní. Aby jsme nemuseli uvažovat nad tím, co máme udělat, jakým způsobem to máme udělat, prostě to nějak uděláme. Na základě vlastně té ergonomie nebo toho použitelnosti vznikají různá pravidla, kterými se řídíme. Nejčastější pravidla jsou umístění loga, umístění košíku, umístění menu. Jsme na to všichni zvyklí a když je to jinde, nebo vlastně je to uděláno nějakým novým způsobem, tak většinou nad tím nějakou chvilku uvažujeme, než pochopíme vůbec, jak to ten daný člověk myslel. Tady jsou čtyři myšlenky okolo použitelnosti. Ta první nejzákladnější je nenutit uživatele přemýšlet. Když opravdu servírujte jim ty informace, které chcete, ty prvky, aby udělali, tak na tom prvním místě snažte se to zvýrazňovat, ukážeme si potom příklady dále. Pokud je první zkušenost negativní, většinou už se ten daný návštěvník nevrátí. Spousta kdyby příkladů z té praxe vyplývá z toho, že když byla nějaká chyba na začátku, je potom velice těžké kdyby dostat ty návštěvníky zpátky, aby se stali tím zákazníkem. Třetí, okolo 50% obchodu prodělává, jelikož návštěvník nenajde požadované informace. Když přijdu, budu si chtít koupit televizi, chci zjistit maximum informací. Nedostávám informace, budu se dívat na jiný stránka, kde ty informace získám. Je to i o tom nepracovat jenom vůbec s celkovou tou myšlenkou té použitelnosti, ale vůbec s tím, jak ty informace dávat na venek a vůbec jaké informace mít. Spousta lidí si myslí, že ano, perfektní, budu mít e-shop, že naplním si ho, dám tam nějaké fotky, dám tam ceny,
perfektně budu fungovat, že? Texty nepopisy nepotřebuju, prostě už máme e-shop a teď budu vydělávat miliony, jak se to tady všude povídá. Jo, ono to tak nefunguje, je to hodně o těch informací o tom, jaká data tam máte. A poslední, není to o tom, že jeden opisuje od druhého, ale používají se věci, které fungují. Třeba pěkný příklad je na tom, když Alza má svoje menu, a vy, když tam jezdíte na výškou, tak se vám vlastně zobrazuje takový ten velký jak kdyby obdelník, kde máte ty ikonky a popisy dalších podkategorií. E-shop alfa.cz na vlastně u svého nového řešení e-shopu, který na beta.alfa.cz používal úplně stejné menu. A teď se strhla vlna nevole, kdybyže to kopírují, že jsou jenom jak kdyby ti plagiátoři a jakým způsobem k tomu přistupují. Jenže oni to otočili, protože používají něco, co funguje. Proč vymýšlet znovu kolo, že vlastně už to někde funguje. Proto lidi se často bojí, že já to přece skopíruju a to přece není dobře. Ne, ono se používá to, co funguje, to, na co ty lidi jsou zvyklí. A když už člověk se snaží vymyslet něco inovativního, tak by měl kdyby nad tím první začít uvažovat. Nejlépe to otestovat na pár uživatelích a potom s tím teprve začít pracovat. Tak, jaké jsou nejčastější chyby v rámci vlastně použitelnosti? Víte něco? Zkuste třeba nahodit, aspoň pár. Souhlas. To odradí, že je tam prostě moc informací a nechce si to číst, ale když to někdo chce, tak je lepší, když nemá jako možnost druhou. Souhlasím. Dodal ještě něco? Zkuste. No, uvidíte, že starší proces. Další. Pěkně. Zkuste ještě někdo něco? Nikdo nic? Koukám, že tady byste potřebovali velkým kafe. A pomalu usínáte. Jsou to tak... Jo, perfektní. Je to chybějící informace, špatné použité barvy, špatná navigace, jako těch věcí, jak kdyby, co můžete udělat špatně, je strašně hodně. Ukážeme se potom nějaké příklady, více příkladů bude potom na workshopu. Zdánlivé maličkosti rozhodují. Velice krásný příklad. Setkal jsem se s klientem, který mi vyprávěl, jak začínal se svým prvním e-shopem a vlastně jak byl strašně odhodlaný do toho spustit to a už začít vydělávat ty peníze, tak poměrně uspěchal, ale kdyby ten proces toho spuštění, to spustil, ano, co teď? Že tam musím nalákat ty návštěvníky, že tak zaplatíme PPCčka, kolik tam máme, tak dáme 20 000, to vydělá zpátky. Tak vlastně dával 20 000, nastavoval si PPC kampaně, po týdnu zjistil, že kdyby měl spoustu návštěvníků na tom webu, ale že má 0 objednávek. Řekl, to jsem asi něco udělal špatně, tak to teda zadám nějakému profíkovi, on přijde na to, co s tím je. Provařili se další peníze, profík potom přišel s tím, že ano, podívejte, máte tam někde chybu, musíte to otestovat. V posledním kroku košíku, když vlastně jste klikali už na to tlačítko objednat, tak ten e-shop vyhodil chybu. Jo, prostě základní věc, kterou ten člověk neudělal, bylo, že si ten e-shop a tu jeho funkčnost celkově neotestoval. Kdyby nebylo, tam těch chyb bylo strašně hodně. Bylo to o tom, že to bylo nějaké jako takové povídání řešení, o tom se bavit nemusíme, ale jde o ten základ. Kdyby otestovat si to, zkusit si, jestli to funguje, jestli to nefunguje, nebýt ten hr, co chce ano, co nejrychleji to spustit, dát si na ten čas, pracovat s tím, jak kdyby zkoušet se ptát lidí. Neptám se svého nejlepšího kamaráda na názor, protože tam přijde a popláca mi po záda a řekne, hecká, prostě ty vyděláš ty peníze. A zeptat se, jak kdyby někoho nestraného, kdo dokáže říct ty kritiku a dokáže k tomu takhle, jak kdyby přistupovat. Jak může vlastně ta struktura toho e-shopu nebo vlastně konkrétně webu vypadat? E-shopy dneska se už ustupuje od toho třísloupcového layoutu, používají se dvousloupcové layouty. Ale nemusí být. Může ten e-shop vypadat i třeba takhle. Což je jeden z nejúspěšnějších e-shopů vaše čočky, kde doporučuji číst blog majitele vavru.cz, který je šílený do analytiky, do měření a co on si nezměří, tak to neudělá. A je to opravdu velice zajímavý pohled. A nebo to může vypadat takhle. Ten člověk v podstatě neví, co má dělat, kde tam je, prvky jsou, vidíte sami, jo, jak to vypadá. Teď se dostaneme kdyby k té druhé části té teorie, co je to call to action. Je to nějaká vybídka k akci, když my chceme, a ten návštěvník toho webu něco provede, vykoná nějakou akci, tak se mu to snažíme podstrčit. Může se jednat o tlačítka, texty, formuláře. Taková další české smýšlení, call to action, to je přece ten button, to je jenom to tlačítko a jak kdyby přece se hraje jenom na to barvu. Není to jenom o té barvě, jedná se i o ten text, je důležitý, jedná se i o okolí toho prvku. Ta pozice, jestli to má ikonu nebo nemá ikonu, jak kdyby všechno hraje roli a všechno dokáže ovlivnit ten konverzní poměr. Ukážeme si tady příklady.
Tady je studie z serveru marketingsherpa.com, kdy oni vydávají články. A oni si testovali, jaké když tam máte vlastně ty prereksy těch článků, a je tam to tlačítko pro pokračování čtení, tak které tlačítko s kterým textem bude mít nejlepší úspěšnost. Tady vidíte ten rozdíl. Click to continue 8,53, read more, což bylo v základu, 1,8. Vlastně oni zvedli tu čtenost o více jak 4-násobně. Jo, a je to pouze jak kdyby jedním textem. Takže teď si uvědomte třeba, kolik se tady do toho dá potom dělat, když máte službu e-shop, jak se tady s tím dá pracovat. Když vy měníte jednotlivé ty prvky, tak se dokážete dostat i na více jak 100% zvyšování konverzního poměru. Zde je výsledek studie, bohužel teda novější studie není, tato je z roku 2007. A vlastně je to vliv textu a ikon, který byl testovaný na 111 e-shopech. Výsledky jasně ukazují, že když máte tlačítko Add to Cart, tak vlastně je tam 58% úspěšnost. A když tam bylo Buy, což měla většina e-shopů v té době, tak bylo pouze úspěšnost 2,7%. Obrovský rozdíl. To samé, když vlastně testovali, když máte u toho nákupního tlačítka, jestli máte ikonu nebo ne. Každý říkal, ano, dáme tam ikonu, prostě bude to větší, bude to lepší, bude to barevnější, ale to jako na kolikrát dokázalo odradit. Tady zase velký rozdíl, když tam není ikona, tak 48% byla úspěšnost. Když byla ikona vlastně většinou, co se dávalo, to byl ten card, to bylo 14% úspěšnost. Jo, všechno tady toto hraje roli a spousta lidí si to jak kdyby nedokáže uvědomit nebo s tím vůbec nepracuje. Tady je, byli jsme na UX Campu v Kodani a tady byl krásný příklad toho, jak vlastně jeden ten pán tam prezentoval, jak se dělá web školy a že oni vlastně na té první stránce mají 49 odkazů, ale na žádný z nich není kladen nějaký větší důraz. Jo, takže jak kdyby ten člověk přijde a on neví, jak kdyby jako informaci má hledat, nebo co mu se mu snaží, jak kdyby ten majitel toho webu naše podstrčit, ale jak kdyby jaká by měla být ten jeho další krok. Tady je vlastně vývoj, na svém webu poskytuju seznam abstraktních domén a tady je vývoj vlastně toho, jak jsem to prezentoval. První nabídka byla taková klasická, co mě první nabídla, potom jsem řekl, aha, budu teda pracovat s barevností, chci to zvýraznit, dám velký oranžový prvek. Toto je vlastně poslední stádium. Když ten vývoj šel, tak vlastně při tom testování nejlépe vycházelo to poslední stádium. A teď proč? Proč nebylo lepší to velké oranžové? Protože vlastně tady už pracuji s tím, že prezentuji nějakou ikonu. Ten člověk uvažuje nad tím, že on si stahuje už nějaký obsah a v myšlenkách si představuje, že ten obsah vypadá jako kniha. Nebo je to vlastně něco víc, než jenom nějaké tlačítko někde a text. Jo, takže vlastně i ty ikony dokážou kdyby zvýšit ten konverzní poměr tady v tomto. Tak, dostáváme se k praktickým ukázkám. Jak uvažovat nad vlastně tím call to action? Já jsem klienta, který vlastnil lékárnu. A on řekl, jo, call to action známe, pracujeme s tím velice dobře, funguje nám to. Toto je jeho e-shop. Vidíte, fokus má na cenu a na ičko, což byla informace o tom, nebo proklikná data produktu, ale nad tím nejdůležitějším tlačítkem, což je jenom ta modrá ikonka, tak vlastně to má nejmenší prioritu tady u tady tohoto. Mělo by to být úplně naopak. Ta cena by měla být pouze kdyby černou barvou. Detail, proklikná detail, nedává se dvě tlačítka vedle sebe, a jak detail tak koupit, pouze jedno. A zde by mělo být největší fokus vlastně na to tlačítko koupit. Tady by mělo být výrazné, měl by tam být text. Pouze tady ten malinký opravdu nestačí. Když se to potom změnilo, ty výsledky byly úplně někde jinde. Jak třeba uvažovat o barvách, nebo vůbec o celkovém toho rozložení stránky? Ať máte službu, ať máte e-shop, tak vlastně nákupní proces nebo ten objednávkový proces by měl mít jednu definovanou barvu, pod kterou si to ten člověk daný představí. Když potom máte třeba tady takový výpis produktů, a vidíte, že tady strašně hodně často, kdyby figuruje ta červená barva, tak na to není takový fokus, na to tlačítko. Ukážeme si potom příklad dále, to je jeden z takových pěkných příkladů, kde dokonce to tlačítko pro nákup zapomněli přidat. Tak, tady je výsledek vlastně testu toho, když testovali červené a zelené tlačítko. Obecně se říkalo, že červené tlačítko znamená stop, takže jak kdyby lidi tam klikat nebudou, protože to má být jak kdyby nějaký prvek negace nebo toho, že to se nemá provádět. A tady ten test měl jak kdyby prokázat opak. Když se to ukázalo, vlastně ten test byl vyhodnocen, tak to červené tlačítko mělo o 21% bylo úspěšnější než to zelené. A teď proč? Protože vlastně v tom konceptu toho webu mám zelenou barvu v logu, je v té pravé části, je tady ikona,
A vlastně z té červené, kdyby tady nemám žádný výrazový prvek, pouze je část v té jedné ikoně. Je to tady v tom celkovém konceptu toho webu, je to červeně míně, teda je výraznější. Proto je ta, vlastně i ta červená úspěšnější. Jo, a teď tady s tím se dá velice potom dobře pracovat. Tak, teď celkem častý dotaz, který poslední dobou slychám, jestli obsah dokáže ovlivnit ten konverzní poměr. Pokud já tam budu mít recenze, budu mít lepší obrázky, větší fotografie, pokud budu mít nejčastější dotazy a odpovědi u produktů, které ty lidi zajímají, tak je určitě jasné, že budu mít i vyšší konverzní poměr. Proč? Protože ten člověk nemusí odejít na cizí web, ale najde to právě u mě. U mě najde všechny ty informace, které potřebuje pro to, aby vlastně dokončil ten nákup. Zde je příklad z jednoho affiliate webu mého kolegy a vlastně on kdyby testuje kuchyňské roboty a má obrovskou úspěšnost. Přesné procenta říct nemůžu, ale je to dáno tím, že on definuje přesný popis toho produktu, má tam testování, má tam videa, má tam plusy, mínusy a kdyby dokáže o tom produktu opravdu rozepsat strašně hodně. Až ten člověk automaticky už nemá potřebu, jak kdyby chodil někde jinde, ale ví, že právě tady zjistil všechny ty nejdůležitější informace a teď ví, jestli tady ten produkt je pro něho ten pravý nebo nikoli. Vliv hodnocení produktu. Tady to je pěkná případová studie o tom, jak měřili, když budou mít na detailu produktu vypsané pouze jak kdyby lákadla pro nákup, když to tak řeknu celkové toho e-shopu, anebo když tam měli hodnocení toho daného produktu od nějakých uživatelů. Výsledek byl, že se nárůst prodeje zvýšil o více jak 58%. Teď si dokážete představit, že tady to ta jedna věc dokáže ovlivnit ten nárůst o 58%. Jak to potom vypadá v tom celku, když se ovlivní skoro všechny ty věci? Když už potom máte to povědomí o tom, jak to dělat, tak jak se opravdu ten konverzní poměr dokáže změnit? Úplně diametrálně. Na velikosti obrázku záleží. Tady toto je velice perfektní případová studie e-shopu MOL. Vlastně definoval, to byl původní zobrazení. Potom zvětšili fotografii přes celou tu šířku toho prvku a popis dali pod to. A poslední prvek byl ten, že přidali popis pouze na hover efekt myši. Zkuste si typnout, který z těch byl nejúspěšnější, tedy když už máte nějaké základní povědomí. Určitě. Vlastně nárůst toho nákupu byl o 9% jenom díky tomu, že oni zvětšili tu fotografii. Zase je to 9%. Když si představíte, že kolik MOL má návštěvníků a kolik jim udělá 9% v rámci obratu, tak jsou to zase obrovské čísla. A je to jedna malá změna, která jim trvala, dejme tomu, jeden den. Testování mohlo trvat dlouho, ale jde o to představit si, vlastně, jak ta malá změna dokáže vlastně ovlivnit celý ten tok těch financí. Obrázek versus informace. Velice častý dotaz, kdyby si prezentovat obrázek, mít tam ten velký slider s těma krásnýma fotkama, mít tam ty hrající se usměvavé děti, hrát jak kdyby na ty city, anebo kdyby vytýčit nějakým způsobem ty hlavní fakta a zkusit to prezentovat přes tady ty fakta. Co si myslíte, že tady z těch dvou typů bylo kdyby úspěšnější? Jinak jedná se o bukovací systém na dovolené. Obrázek? Má někdo stejný názor? Obrázek? Perfektní. Protože je to právě informace. A na rozpočtu bukování bylo více jak 52%. Proč? Protože vlastně on dokázal kdyby najednou nadefinovat to nejdůležitější, co ten člověk chtěl vědět, a dokázal kdyby ten fokus, kdyby na to vyhledávání zvýraznit tím, že tam dal ještě tu šipku. Takže ten člověk přijde na ten web, řekne, aha, přečtu si informace, šipka, vyhledávat, víc nepotřebuje vědět. Tady přijde a řekne, tyjo, co budu dělat, mám kliknout tady, mám kliknout tady, na co se mám soustředit. Jo, je to o tom zacílit, kdyby ten pohled toho návštěvníka tam, kde vy potřebujete, což se tady přesně stalo. Definování lákadel. Spoustu, kdyby ani e-shopy, ani služby se neuvědomují, že mají nějakou konkurenční výhodu, nebo že můžou nějakou konkurenční výhodu prezentovat. Ať je to doprava zdarma, nebo doprava od určité ceny, ať je to vlastně cena expedice, nebo cena expedice, je to rychlost expedice, nějaké další konkurenční výhody. Když ty e-shopy začnou s těma konkurenčníma výhodama pracovat, zase ten konverzní poměr je úplně někde jinde. Že ten návštěvník přijde na ten e-shop a buď na té hlavní stránce nebo na detailu produktu vidí, co vlastně on tím nákupem získá. Já chci přece vědět, jestli to opravdu budu mít zdarma nebo jestli to budu muset platit. Jestli když si objednám dneska, tak to zboží mi přijde zítra, protože si chci objednat něco, na co se většinou těším, nebo chci to mít doma co nejrychleji. A vlastně tady to dokáže taky velice hodně ovlivnit ten konverzní poměr. Když se podíváme na právě e-shop zmiňování vaše čočky, kde s tím pracuje velice dobře, tak on vlastně na každém detailu produktu definuje,
od kdy je doprava zdarma a mám vlastně celkový výpis těch konkurenčních výhod. A strašně dobře s tím pracuje a ti lidé na to slyší, když vlastně přijdou k němu, tak automaticky na jakýmkoliv detailu produktu i hned ví, co se jedná, jaké dostanou výhody, jaké jsou ty služby vůbec kvalitní a podle toho taky s tím pracují. Tak, 4 změny k vyššímu konverzního poměru. Toto je jeden z klientů a tam jsme dokázali, kdyby ten konverzní poměr zvýšit opravdu rapidně. Zde jsem chtěl pouze ukázat, kdyby teda 4 změny jsme provedli, které ovlivnily nejvíc ten detail toho zboží. Když jsme měli testování, tak ti lidé nevěděli, že by měli jako první vybrat barvu. Jim to většinou vyskočila potom hláška, nevybrali jste barvu, takže jsme přidali pouze nápis vyberte barvu. Vlastně to, kdyby testovalo zobrazování té hlášky, tak bylo opravdu nižší číslo. Vyberte velikost. Přidali jsme ke každé velikosti cenu. V původním řešení to bylo tak, že jste se museli proklikávat ty velikosti, abyste viděli tu cenu, která se tam generovala automaticky. Takhle vidíte tu cenu i hned, takže vy vidíte, jaký je rozdíl mezi cenou mezi jednotlivými velikostmi. Co to udělalo? Byl nárůst ten, že lidé kupovali najednou větší ty samolepky na zeď. Další informace byla v tom, že máme dostupnost skladem a je tam takový otazníček. Je to jak kdyby z těch starších řešení e-shopu, kde ten otazníček, když na něj kliknete nebo najdete myši, tak vám to napíše text, něco ve smyslu ano, zboží je skladem. Úplně nepodstatná informace a ten otazníček spíše máte, jako je zboží opravdu skladem, takže se odstranil otazníček. Další informace začala se kdyby prezentovat dárek zdarma pomocí ikony. Opět. Ikony fungují velice dobře. Když vy chcete prezentovat konkurenční výhodu, nedávajte takové ty fajfky, ale jde třeba pro dopravu zdarma opravdu to autíčko. Pro expedici nějaké ruce nebo ten čas, kdy se vlastně expeduje. Pracujte tady s tím, že ten člověk nečte většinu ty informace, ale pouze tu stránku skenuje a ty ikony ho zaujmou, protože to je něco, co on, kdyby na tom přijde plen pohled, zaujme ho to, automaticky ví tu informaci. Na svém blogu jsem asi dělal ministudii, kdy jsem si dělal takový dotazník, proč lidé nenakupují nebo co je od toho nákupu dokáže odradit. Opravdu tam byly kolikrát absurdity typu v patičce je neaktuální rok. Takže tam bylo třeba do 2012, tak tím jsou řekli, to je starý e-shop, tam nakupovat nebudu. Jo? A tady jsou kdyby další prvky, které dokázaly ovlivnit to, že ti lidé nenakupovali. Kolikrát to jsou nějaké základní věci nebo to, co si ten člověk neuvědomí, nebo už má vypracovanou tu svoji profesionální slepotu. Typy pro testování. Pro ty z vás, kdo by chtěl do budoucna třeba testovat, tak kdyby co se dá testovat nebo co je pro ten základ asi nejlepší. Určitě barevnosti tlačítka, jeho text, to je takový ten základ. Potom velikost fotografií, okolí tlačítka, vliv kontaktu, když máte. To je třeba velice zajímavá věc, která spoustu lidí nechce dávat svůj vlastní kontakt na web služeb nebo e-shopu nebo kdekoliv. Chce tam i to telefonní číslo, protože lidi mu volají, oni ho otravují a prostě mu se to nelíbí. Takže ten kontakt jak kdyby budí tu důvěryhodnost. Ten člověk najednou vidí, že si může někde zavolat, že může s někým pracovat, že se může na cokoliv zeptat. V televizi stále slyšíme, tam ten web podváděl, tam ten e-shop to měl špatně, ten zase dělal něco špatně. Takže tady toto je takový ten proof té důvěry, ano, prostě může si někde zavolat, může si něco ověřit. Jak se to dá vlastně kdyby otočit, to negativní vnímání z toho, že mi někdo volá. Někdo volá, má dotaz. Co já s tím dotazem můžu udělat? Já si ho jako majitel služby nebo e-shopu zapíšu a na svém webu vytvořím nejčastější otázky a odpovědi. Co se stane? Eliminuju vlastně ten počet těch telefonních hovorů. Když mám e-shop a někdo se bude ptát na konkrétní produkt, tak tam otázku napíšu. Napíšu tam i odpověď, protože může mít vlastně tu stejnou otázku spoustu dalších lidí. Co to zase udělá? Zvýší to konverzní poměr, protože ten člověk zjistí, jak kdyby všechny informace, co potřebuje právě teď v ten daný čas. Navíc vlastně máte kvalitní texty v rámci SEO. Konzultace. V rámci vlastně tady tohoto, pokud budete chtít, kdyby mít nějakou konzultaci nebo máte své vlastní weby a chtěli byste se na co byli zeptat, tak když mi napíšete e-mail a uvedete tam konzultace vedos jako heslo, tak se můžeme domluvit na hodinovou konzultaci po Skypeu zdarma. Takže probereme vaše problémy, vaše weby, podíváme se na to, jak by to mohlo fungovat. Pro ty aktuálně mám rozepsanou knížku, jak kdyby z příklady, která by měla být jako e-book. Termín ještě přesně nevím, protože ty mám celkem hodně toho. Ale pokud byste se o tom chtěli dozvědět mezi prvníma, tak se prosím přihlašte do odběru novinek u mě na blogu nebo na webu a budete o tom informováni mezi prvními. Tak a teď vás můžu pozvat jenom na workshop, kde se budou řešit samé praktické příklady z testování, které jsem absolvoval. A tady je třeba se zvýšil konverzní poměr díky tomu, že se dokázalo seřadit navigace. Že ti lidé se nedokázali orientovat nebo to seřazené podle ABCD nevěděli, jak s ním pracovat.
Druhá věc je, že novinky a výprodej a slevy není klasická kategorie. Jak se s ním třeba naučit pracovat, nebo jak vůbec vnímat, nebo prezentovat tady tu informaci. Tak, já děkuji za pozornost, a jestli máte někdo nějaké dotazy, tak se k ní můžete ptát. Super, nikdo nemá dotazy, tak možná tak povídej. Když máte tolik informací o tom, jak to všechno funguje, máte vlastně e-shop třeba? Pravdě ne. Nevím, do e-shopu bych se asi sám nepouštěl, protože nechci říct, že tady toto by zase nebyl takový problém, ale problém je podle mě ten background, vůbec toho fungování toho e-shopu, řešit tu skladovou zásobu, ty expedice, vůbec jak pracovat s tím zákazníkem, hodně se řeší, jak pracovat vlastně s tím vůbec samotným zbožím, jak to prezentovat, tak aby ten návštěvník nebo ten zákazník to vnímal kladně, aby mi vyplnil to kladné hodnocení na tu HRC. A to je takové obrovské spousta informací a množství, co ten člověk musí dělat, že do toho by se fakt asi sám nepouštěl nebo s nikým. Prosím? Ty tam slajdu uváděl informaci o tom, že 50% návštěvníků nebo zákazníků z toho e-shopu vlastně odchází z důvodu absence informací, které tam vedou. Znáš nějaký e-shop, který vlastně tohleto vyvrací třeba na první šátek, kde prostě ty zákazníci z tohoto důvodu z toho neodchází, kde prostě ten e-shop má veškerý informace, který... Brand. Brand, jedno slovo. Když máte velký brand typu Alza Alfa, tak ti lidi nepotřebují jak kdyby mít to povědomí o všech těch informacích, ale ví, že vy jste ten kvalitní, ten, kdo ten produkt dodá, a oni se nemusí o nic jak kdyby bát. Jo, je to spíš jak kdyby o tom, když vybudujete novou značku, nový e-shop, tak jakým způsobem tím pracovat. Určitě i takové e-shopy jako Alza Alfa mají spoustu informací u těch produktů. Mají tam videa, mají tam fotky, mají tam, já nevím, testování a další věci. Takže i oni se snaží pracovat s tím obsahem, protože i oni vlastně ví tu informaci o tom, že když ten návštěvník přijde, tak oni hledají vlastně ty informace napříč e-shopy. Už jsem viděl při testování, třeba když jsme řekli, nevím, měli zadání, že měli nakoupit rychovanou konvici nějaký typ, a kdyby měli si vybrat sami podle vlastních potřeb, tak třeba jeden člověk dělal to, že si otevřel 6 e-shopů, v každém e-shopu si přidal to různé zboží, které se mu právě líbilo do košíku, a pak si teprve vybral jeden e-shop, na kterém to nakoupil. Což pro mě přišlo jakože velice zvláštní, jako když se můžu podívat na Heureku a nějakým způsobem se to tam srovnat. Tak máte ještě někdo nějaký dotaz? Jak jsi tam měl nějakou tu anglickou ukázku, a tu card a buy a tak podobně, za mě zajímá nějaký český výsledky, právě když se podívám jako na právě, když jsem třeba znal Alza, no, tak ty tam je koupit, jo, tak jak říká to, možná to může být tím, že to je brand, a ty lidi to prostě koupí. Přesně tak. Zároveň třeba jakoby na mobilní aplikaci jsou třeba změny, jako přizpůsobují se tam nějak, a tam je třeba jenom cenu, jo, a cena je to tlačítko koupit, vlastně, aby ušetřili koupit, tak tam je cena, mě docela zajímalo jako, zjistit tohleto. Bohužel toto jsem ještě neměl možnost testovat, ale teď se pracuje na dvou responsivních designech u větších klientů, takže tam budu mít možnost si to osávat přímo v terénu, na což se těším. Ale obecně kdyby u nás v českém, kdyby tomu rybníčku funguje nejvíce přidat do košíku, než tlačítko koupit. A to mám ověřeno z testování. Ještě jsi měl dotaz? Jo, taky češtině teda. V angličtině nás nikdo neřeší, ale češtině přidat nebo přidej, takový ale rozdíly hrajou roli. Zajímavé, řešili jsme přidej, přidat nebo přidejte, a nejlepší bylo vždycky přidat a vycházeli nejlepší výsledky. Ale je to možná i podle toho, na kterém segmentu jsme to testovali. Jo, my jsme třeba, bylo to zahradnictví, bylo to oblečení, bylo to móda, a na jiné segmenty, jak kdyby ještě nemáme výsledky. Protože opravdu vždycky je to o té cílovce. Někde chodí mladí, některé spíš starší, někde jak kdyby jenom ženy, takže každý jak kdyby má trošičku jiné to smýšlení, takže je to nutné otestovat. Zkus ještě jednou teda. Jenom ty abstraktní domény mě na začátku zaujaly. Jestli to je něco vymýšlené, nebo to je něco, co existuje, co to je? Pobavíme se, že to je potom, jo? To by bylo na dlouho. Zkus víc na hlas. Tyjo, to záleží, jak kdyby, co smyslíš, co je top. Pravdě neznám. Jediný, kdo je takový, kdo spíš myslí, že něco zkusím nebo mám nějaký podnět a testuju to, tak je právě Valru, který prostě má vlastní testovací systémy, má vlastní věci,
a je to fakt blázen. Mu dá člověk podnět a řekne, mě mohlo být zajímavé, to si otestuju. A on třeba na to testování vynaloží 20 000 a prostě řekne, a tak to byla blbost. Ale i kdyby ví, že už to je blbost a vlastně on ten e-shop uladí. Spoustu lidí si řekne, ano, my to máme spoustu chybu, děláme redesign. Což je jak kdyby ta základní chyba, ten e-shop, ten design by se měl ladit. Neměl by si dělat kompletní redesign, protože proč? Že tam zase naseká spoustu chyb. Že přijde grafik a řekne, tu uděláme krásné, a tady dáme samou oranžovou, a tady máme tady toto. A to se nám stalo teď, že se dělal redesign za x desítek tisíc a ve finále to bylo ještě horší než to, co tam bylo původně. Tak já bych možná uzavřel dotazy, já tady nezdržuju. A kdo bude chtít teda, tak si můžete přesunout na ten workshop a tam mám připravený pár ukázek a nebo si můžeme podívat potom přímo na vaše weby, e-shopy, služby a můžeme přímo se bavit nad tady tím. Já vám moc děkuju.